Já vám přeji krásný večer u dnešního živého vysílání, které je na téma 6 kroků, které vedou ke splnění snu. Dnešní vysílání bude takovým SOS vysíláním pro ty z vás, kteří se možná právě teď ocitáte někde na scestí. To znamená, že se vám něco nevydařilo, že o něčem pochybujete, že zkrátka máte pocit, že vašeho snu nemáte šanci dosáhnout nebo docílit. Takže ještě jednou vás zdravím u dnešního živého vysílání. Počkám si nyní na vaši zpětnou reakci, že mě slyšíte. A hned poté bych začala s tímto poselstvím, které bych vám dneska ráda předala. Začala bych teda pomalu, protože vidím, že mi píšete, zdravím Danu, zdravím Ivetu, zdravím Emílii, Simonu, Ivana a tak dále. Zdravím všechny z vás, kteří se postupně připojujete. A ještě jednou tedy na úvod zmiňuji téma, jde o 6 kroků, které vedou za splněním vašeho snu. A na závěr bych vám ještě chtěla říct jejich úzkou souvislost s vizualizací. Takže pokud máme nějaký ten sen a pokud se právě nyní nacházíte v bodě, kdy se vám něco nevydařilo nebo kdy váháte, pochybujete, zkrátka necítíte takovou tu úplně dobrou kondici, abyste se po té cestě vzhůru vydali, tak právě pro vás je tady toto dnešní vysílání. V první řadě je třeba si uvědomit, že každý sen, který chceme, by měl mít pro nás určitou hodnotu. A ta cesta k němu nemůže být jednoduchá. Protože ve chvíli, kdyby byla jednoduchá, kdybychom věděli, že lusknutím prstů zkrátka dostaneme to, po čem toužíme, tak bychom si našeho snu neměli šanci vážit. A kdyby se tento proces takhle rychle děl, tak by to také znamenalo, že ve chvíli, kdy se nám něco nepovede, tak luskneme prsty znova a dostaneme to znova. A já si myslím, i když zrovna teď byste si tu třeba přáli mít ten kouzelný prsten od Arabely a tak podobně, že by vás to dlouho nebavilo, protože pro nás má hodnotu, nebo pro nás jsou věci, které nás naplňují právě ty, ke kterým se horko, těžko dobelháme, to znamená, které po nás chtějí nějakou cenu, nějaké sebezapření, vynaložení energie, vynaložení času, překonávání vlastních vnitřních bubáků, strachů, obav a tak dále. S každým takto překonaným strachem získáváme na síle a o to víc si potom ceníme toho, když dosáhneme toho, po čem toužíme. Takže tato rovnice opravdu platí, určitě si to uvědomujete i vy. A tudíž je stejně tak logické, že cesta k našim jakoby snům a přáním zkrátka nemůže být zametena, musí být plná překážek. Tak a jdeme na těch 6 kroků, abych nezdržovala to hlavní poselství dnešního vysílání. Takže první krok. První krok je uvědomění si, jestli opravdu jdete směrem k vašemu cíli, k vašemu snu, anebo jestli couváte směrem zpátky. Pokud chcete aktivně vytvářet svoji realitu, pokud chcete aktivně vytvářet svůj život, tak k tomu potřebujete stejně tak aktivní mysl, to znamená pružnou mysl, která vám dává podněty, jednotlivé kroky, které máte udělat. A vy ty jednotlivé kroky jste nuceni, jakoby zevnitř půzeni plnit. Protože ve chvíli, kdy máte chuť aktivně vytvářet svůj život, tak s pasivní stagnující myslí nemáte šanci tohoto procesu vůbec dosáhnout. Takže první věc je uvědomit si, jestli opravdu směřujete směrem k cíli, směrem k tomu, po čem toužíte, anebo jestli couváte s pasivní myslí, která stagnovala zpátky. Jsou to malinké kroky, jde třeba o to, že toužíte po řidičském průkazu, takže aktivní mysl nebo a na ní navazující aktivní krok je, že se půjdete přihlásit do autoškoly a vyplníte přihlášku. Dalším aktivním krokem je, že dorazíte na první lekci a tak dále.
Pokud toužíte potom, že změníte profesi, tak třeba může být prvním aktivním krokem to, že se přihlásíte na nějakou rekvalifikaci, nebo naopak, že dáte výpověď v dosavadním zaměstnání a napnete síly směrem k tomu vysněnému zaměstnání, které by vás bavilo, teda k té vysněné práci. Takže vždycky si pamatujte, je nutné zaktivizovat vaši mysl a dělat jeden po druhém aktivní kroky. Pokud zůstanete stát, pokud zůstanete stagnovat, tak vaše sny zapadají prachem a nezbyde z nich nic. Mám to vyzkoušené, protože před několika lety jsem taky měla pár snů, u kterých jsem si zřejmě myslela, že když mávnu kouzelnou hůlkou, že se mi splní bez toho, abych zvedla zadek ze židle. Tak toto nefunguje. Druhá věc je uvědomění si, jestli se opravdu díváte na realitu. To znamená, náš mozek se nás neustále snaží udržet v pohodlíčku. To znamená, věci, které jsou důležité a věci, které se zároveň nám moc nelíbí nebo se nám do nich nechce, tak jakoby odsouvá na druhou kolej a my se soustředíme na blbosti, na maličkosti, které ale vůbec důležité pro to, aby se naše sny vyplnily, nejsou. Takže pamatujte si, není vůbec důležitá rychlost, to znamená rychlost, jakou kráčíte k naplnění svých snů, ale extrémně důležitý je směr. To znamená, jestli víte, že každým tím maličkým krokem, který klidně může být pomalý, ale musí být, směřujete k naplnění vaší vize, vašeho snu. Bod 3 nebo krok 3 je přístup k chybování. Máte opět dvě možnosti, protože buď si uvědomíte, že chybujeme naprosto všichni a z každé chyby si vezmete ponaučení, to znamená chybuji, odstraním jednání, které k chybě vedlo, ponaučím se, mám zkušenost, jdu dál, a nebo zkrátka, než abyste nějakou chybu udělali, tak budete postávat na místě a nebudete raději dělat nic. To dělá hodně lidí, protože se zalekne výsměchu, zalekne se pomluv nebo zkrátka toho, že vám lidé budou říkat, že věděli, že na to nemáte, ponížení a tak dále. Je tam plno strachu, které z našeho nitra můžou veřejné chyby vytáhnout. Takže přestaňte se toho bát. Všichni lidé na celém světě den co den chybují. A jediným rozdílem mezi nimi není to, kdo chybuje méně, kdo chybuje více, kdo udělal malou chybu, kdo udělal obrovskou chybu, ale to, jak se ke svým chybám dokáží postavit. Bod 4 jsem nazvala definice vašeho snu. Spousta lidí stojí na startovní čáře a má pocit, že něco hrozně chce. A ten sen se tak jakoby rozplizne. On se tak jako po cestě rozmělní, chvíli chtějí tohle, chvíli chtějí tohle. A zkrátka ten sen nedrží v takové té konstantní rovině. Takže pokud nevíte, kam směřujete, tak tam nikdy nemůžete dojít. Je to to samé, jako kdybyste sedli do auta a nevěděli jste, kam jedete, takže byste furt jezdili dokola a nikdy byste cílovou pásku protnout nemohli. Takže vezměte si tušku a papír a definujte si své sny na poli rodinném, na poli pracovním, na poli osobním, na poli třeba vizáže. To je jedno, můžou to být malinké sny, můžou být obrovské, ale důležité je, abyste je řádně definovali. Další krok je bod 5 a ten jsem právě nazvala dejte šanci odmítnutí. To je velmi složité, protože my, když po něčem toužíme, tak bychom to pokud možno chtěli hned, anebo alespoň na první pokus. Pokud si přiznáme nebo připustíme, že náš sen a jeho naplnění může být nebo stát třeba za 9. zatáčkou, tak máme vyhráno, protože ta největší díla nebo ty nejlepší věci většinou přichází na 10. pokus. Málo kdo má to štěstí, anebo zkrátka se všechny ty energie tak sejdou, že mu to vyjde hned na poprvé. A pokud si to uvědomíte a chcete třeba vydat knihu, tak vás 3 odmítnutí
vůbec nevyvedou z konceptu, protože třeba zrovna na ten čtvrtý pokus vaše kniha vyjde. Stejně tak nemusíte uspět na poprvé u přijímaček na vysokou školu, nemusíte uspět ani u maturity na poprvé, u závěrečných zkoušek v autoškole. Dokonce nemusíte uspět na poprvé ani co se týče sympatií u nějakého člověka, protože pokud zrovna v ten den vaše energetické pole v ideálním rozpoložení nebylo, tak zkrátka to tam nezaklapne, ale neznamená to, že ta cesta nemůže být otevřená za několik týdnů nebo za měsíc. Takže uvědomte si, i kdybyste teď třeba stáli zrovna v bodě, kdy vás někdo odmítl a vám přijde, že vás srazil na kolena, váš svět zčernal a není vám z toho vůbec dobře, že ty nejlepší věci a ty nejhezčí sny, které mají opravdovou hodnotu, se naplňují většinou po dlouhém, strastiplném putování na několikátý pokus. Takže vstaňte z té země a zkuste to znova. Bod 6 je o hodnotě a chtěla bych vám tím říct, že ta hodnota stojí za všechny oběti. To znamená, my většinou to, co máme samozřejmě a kde jsme žádné oběti nemuseli skládat, tak si toho moc nevážíme. Bereme to jako naprostou samozřejmost. Můžeme začít u základních procesů, které děláme všichni. Například chodíme. Rozhodně nepřemýšlíme každý den o tom, jak je perfektní, že chodíme. Ale neuvědomujeme si, že kdyby se nám stal nějaký úraz a chodit jsme přestali, a potom jsme se třeba po roční, náročné, bolestivé rehabilitaci znova chodit učili, tak už na to samé budeme se dívat úplně jinak. Takže takto vzniká hodnota. Hodnota je o tom, že jdeme bolestivou, strastiplnou cestou, skládáme jednotlivé zkoušky, děláme jednotlivé kroky a o to víc si potom v cíli můžeme toho naplnění vážit. Takhle to prostě funguje. Je to, ať už se zamyslíte nad čímkoliv, tak je to na to aplikovatelné. A je to vlastně o tom, že bychom si měli uvědomit, že za každým velkým úspěchem je opravdu obrovské množství tvrdé práce. Takže to bylo těch 6 kroků, ale ještě naše vysílání dneska nekončí, protože bych vám chtěla říct 2 věci. Napřed ta souvislost s vizualizací. Pokud vy si ty aspekty těchto jednotlivých 6 kroků, o kterých jsem dneska mluvila, dáte do vizualizačního procesu, to znamená, pokud si z té cesty, na které vlastně stojíte vy, máte definovaný sen, nebojíte se chybování, dáte šanci odmítnutí a tak dále, prostě z těch 6 kroků obsahově, o kterých jsem teď hovořila, uděláte v hlavě takový film, kde na konci váš sen opravdu naplněný je a budete si tento film přehrávat podle těch indicí, o kterých jsem velmi podrobně mluvila v mém živém vysílání o vizualizaci. Pokud jste ho neviděli, opět najdete po skončení tohoto živého přenosu tady odkaz, abyste si ho mohli pustit, tak vám garantuju, že ten váš sen bude mít obrovský potenciál se splnit. Protože to nebude jenom taková ta přímá úvaha, kterou ti lidé v té vizualizaci velmi často dělají. To znamená, stojím tady a pak už se vidím v cíli, jak řvu hurá, zvedám ruce. Sami tomu potom nevěříte v podvědomí a vytváříte si mraky pochybností. Proto se tolik snů neplní, ale to se dozvíte v tom vysílání o té vizualizaci. Takže pokud vy si ten váš film, který si v hlavě začnete promítat a hlavně ho v reálu začnete dělat, vytvoříte postupně z těchto 6 kroků, o kterých jsem dneska mluvila, tak vám garantuji, že pokud neustrnete a budete se posouvat i třeba jako šnek pomalu dopředu správným směrem, tak vašemu snu a cíli dojdete. A ta druhá věc, o které jsem chtěla mluvit, prosím, pokud ho ještě nemáte, veďte si deník vděčnosti. Vím, že pro někoho je to úsměvná záležitost, pro ty z vás, kteří s tím nepracují,
tak většinou nad tím i mávnete rukou a tak dále. Ale deník vděčnosti, pokud vy si ho opravdu budete psát a každý večer si zaznamenáte třeba jenom 5 věcí, za které jste vděční a 5 věcí, za které se můžete ten daný den ocenit, tak kdykoliv vám bude úzko a kdykoliv vám prostě nebude dobře, tak si ho stačí vytáhnout a začíst se do něj. A v tu chvíli se vaše myšlenky velmi rychle přeorientují na to, co se vám v životě daří, co už jste na té cestě dokázali, co jste zvládli, a hrozně vám to energeticky pomůže, velmi vám to energeticky pomůže držet si prospěšné myšlení a držet si pozitivní energetické vyzařování. Takže já moc děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Určitě jste si všimli, že mi teď v závěru zhaslo světlo, ale to bych nebyla já, aby nebyl nějaký technický problém, takže doufám, že mi to odpustíte. Budu ráda, když mi do komentářů napíšete, jestli pro vás mají moje živá vysílání význam, a pište klidně i témata, která vám zatím chybí a o kterých byste se chtěli dozvědět víc. A já se na vás budu moc těšit zase zítra tady na stránce Detoxikuj život. Mějte se krásně.